Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle bude sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Ano, je to tak, Persi, přesně tak. Připravu se na mistr podělu. Popcorn, odběra, také ještě klipy. Doufám, že v sobotu bude stream, to je zítra? Ne, to je pozítří. Ne. Dneska je úterý. Čtvrtek. Znamená, že zítra bude pátek, pak bude sobota, takže to je za dva dny. Takže to není pozítří. No, jo, je to pozítří, takže je to pozítří, protože zítra bude za jeden den a za dva dny bude potom, co je pozítří, teda potom, co je zítra. Takže GG's, to bude pozítří. Frýzová žena. No, takže pozítří asi bude stream, pokud nebudu nemocná a nebudu umírat. Kvůli tomu já jdu na meetup do chvíli. Hi Annie. Hi. Hi. Do you remember me from Berlin? I'm not sure. Okay. But you seem awesome. Yeah. See you around. See you around. Já jsem si to myslel, že se mě bude pamatovat, ty vole. Super nápad, já to budu držet jednou ruku a ty mi budeš krmit. Jak tě jako budu krmit? Já to řekl gatýnek prostě. Kamu, ale já si chci taky najíst, ale tak dobře. Já to zvládnu sám. Mám něčím to podložit? Už mi to nakrájet? Kamu, ale díval jsem si, že S-Fan toho actually zná Čeklauda. Protože mu pořád S-Fan říkal, no pořád mi vidíš na Twitteru. To se actually divil. Já vím, že to zdi jako hrozně gejge, ale fakt tak udělat nejde. Kámo, to je jak s dítětem prostě čete, ale jak kdybych jel se svým 70-letým dědou, který se nedokáže sám nažrat prostě. Vážně. A je to. Kámo, já nemám žádné jedlo doma. Kámo, tohle jsem nikdy nepochopil. Když tady má vystřihnutou webku, protože tam jsou nějaký životy nebo co to je, tak proč ji třeba nedá sem? To jakoby, nebo dosáhl o centimetr nad ten bar. A má to prostě takhle, to nechápu. Jedlo a ani peníze na objednaně. Jako to bude tak moc zavazet něčemu? Mám ti objednaně, čes? Prosím tě, keby si mohl. Nesmějte se, čet, vážně nemám. Teď nepřečtu tvůj dlouhý sloh, ale I am so tryhard in mod. Neřeš to, co jsem teď řekla, jo? Že no, jsem to neřekla, jo? OK. Takže je dobrý setup. Tohle. On skáče moc rychle. Kámo, co jim je? Mám jenom nohu. Čum na to? Oni stojí všichni na jedné noze. Proč? Já si chillu. Aby jim neutekli, co? Počkej, tamhle ten má dvě? To je Brandat. Ale to má jako... Je počkej, oni to mají... Tomuhle říkám styklek. Oni jsou skrčený, že? Osel somálský. Nevypadá tak. Nepřežím. Kut, keď tu má nomé 16-6, 16-5. To proti komu hrál? Ja. Jednou za týden třeba. Co hej, tak někdy jednou měsíčně, někdy jednou za dva měsíčně, někdy 13krát denně, podle toho... Aha, takže ty masturbuješ, takže ty mě podvádíš, okej, okay, Valčo, dobrý. ty taky špícháš štětky a podvádíš mě tím, tak jako sorry, jako co je horší, mi teďka řekni. Co? No ale já jsem muž. No. Co? Přesně tak. Aha. Co si budeš přát a co budeš štít, nad hlavou je můj svět, prosím vás odpuste mi teď zůstat ležet na zádech, dejchat vzduch pod hvězdami, moje aura a můj Bůh ve mně hoří, zdá se mi, je to pravda, bludej kruh, zakázané uvolnění. Každý nešel slyšet ten song, nástroje, který by mi mohl spravit tuto aktuálně rozbitou káru jménem Maus. Na té straně, Toši! Ty jsi blázen! A podívej se na tu reakci, která to samozřejmě provází. Děkujeme Miky za tip, tady je pohádkově super úžasný.
Fast Worker Edition. A díky, už to dojebal. Ta kosa z Fortniteu, oh shit. Ne, i když teď... Fuj, ikos. Prosím tě, mohl bych si dát s tebou fotku, vysrát jako Michael Average. Kurva? Hej? Boss. Ukáž Twitch? Nepozerám, stavím, nemám na to čas. Mal by si streamovat, by si byl druhý, jo ne? Já na takéto věci stále nemám čas bohužel. Proč fakt vypadá jak on, to co je? Jo, pak tady máme Arctixovou bundu, tu vám chci ukázat. Au. Tu vám chci hlavně ukázat. Že to je prostě jako... Víš? A bude mu v tom hezky teplíčko. Tady pít, ještě bych úplně sám, což já jsem to zapotřeboval. Ty máš podobný jako problém jako Tom, akorát, že Tom ho má ještě horší. Ten je z Vietnamu, ale žije už bůh ví kolik je v Česku a tam si nemůže zašukat. Když přijde zpátky do Vietnamu, tak tam se taky nemůže zašukat, protože tam mu řekne, ty vole, ten už žil moc dlouho s bílejma, vole, my už ho nebereme jako Vietnamce. To prostě... To musí být tragédie tady. Šépe, co mi tady? Oh yeah, hello. wow. That's quite vulgar. That's quite vulgar. Co tady drobnou bude? Okay. Chod do piče, ty si tu... Ty kokot! Chod do piče, ty si tu... Ty kokot! Piče, ty si neslyším telefon, keď viem, že idem pozerať Joela. Som demen. Ajajaj! Kež by som bol... Nič, to je pohode. Ja si to je na moju zodpovednosť. Proč sa neotvíraj? Proč mu řekl, že je na Slovensku, to som nepochopil. Tam ako to kolo, ne, ty braindead. Tak si děláš prdel! Ježiš, to je tupec. Average. I'm sorry? RP IQ. Where do you came from? Was it CPU fence? I'm looking for CPU fence. Or what did you ask? The country. Where do you came from? Ah, Czech Republic. Okay, tak ti musíš někam navíc, abys ten kam video píče. Potřebuješ na místě. Pojď se, tak jde ven. Jsme vůbec rád! Buff, ty čuráku! Snad neusneš, kdyby náhodou, tak tady máš jeden buff. Kamo. Jeden buff. Co tady je, kamo, za bibli, ty pičo? Mori Discord, poslední sub, to dej streamu, nejlepší do jen měsíce, jednorázový top donate, kamo. Co tam ještě všechno vypíše, jako? Au! Au! Lupiče! Já si vypl monitor! Ne, ono se to přehodil na druhou! Kde mám tu skurvenou hru? GG's. Kam kde hraje pan? Musíme minimálně kousek dát, já to sežeru, bo. Takhle, mám úplně na New York pizzu, tady mají New York pizzu. Tady stojíme tady přímo. To je debil, to je fakt idiot. Možná bych se mohl... Tak ty seš... Okej, ale tak ty vole, tomu už to nedávej, vole. To je kokot. Při sexu mi říkal, že má hodně frajerů a já úplně držu hubu, prosím. A prostě já jsem se pak druhý den probudil a měl jsem nějakou sračku na ptáko. To je syfilis, ty vole. A našel jsem si to na internetu, že prej se ti udělá stroupek na ptáku. Já to je v píči, končím. A jel jsem do nemocnice. Z doma. A prostě
Vyčekal jsem si tu čekárnu úplně stresaný. Přišel jsem tam, sestřička mě položila na postel, přišel doktor, bylo mu asi 70 starý. Vzal si modrý rukavice. Mně to nešlo ani smejt, nic, to tam furt zůstávalo. Vzal si rukavice, přišel, vzal si péro a takhle to sundal, můžete jít. A to bylo tak... Vstavím špinu, ne? Za rávku. Hej, kapa, kapa, hej, kapa, kapa, hej. Jet si z Twitch chat a naši. Hej, kapa, kapa, hej, kapa, kapa. Tak to bylo insane. I don't wanna feel you tonight.